Loni jsem byl přes zimu v Kolumbii, kam parta letí letos znovu. Mně se tam moc líbilo, ale chci poznávat další místa, takže se letos přifařuji k jiné partě a vyrážím do Keni. Po náročné cestě s celonočním letem dorazíme konečně na místo. Ale já když vidím modré nebe a naskakující kumuly, tak je moje jediná myšlenka, jak se co nejdřív dostat do vzduchu. Tak podám zprávu, no. Hele, je to docela masakr. Už jsem ve čtyřkových klesáku, teda ve čtyřkových stoupáku, ve šestkových klesáku. Moc jakoby klidných míst tady není. Ale teďko mi to letí po větru, takže to letí úplně super. Zpátky to bude asi docela oříšek, ale uvidím. No, já jsem hodně na spodku váhy, tak mi to moc neletí. Ale teďko letím přes 40 bez speedu, takže to mám kousek po větru, zpátky to bude horší asi. Takže zatímco ostatní se jdou dospát, já už tahám za Ačka na startu. Dostávám radu, že je zbytečné točit, protože to člověka jen zdržuje. Takže po vertikálním startu, který mě okamžitě vytáhne 150 metrů nad start, dělám první zatáčku až po 10 kilometrech. Na nich to jde skvěle, je to po větru. Otáčím celkem konzervativně. Určitě by se dalo letět dál, ale hrana trochu ustupuje a je víc a víc ofukovaná větrem, tak nechci riskovat, že tam zůstanu. Zpátky ke startu to jde taky dobře. Protože letím proti větru, tak točíme stoupáky, ale jen ty silné. Rekordní 5,6 metrů za sekundu integrovaně. No tak to je něco, ty vole, 5,6. Přetočím do konce dravce, protože najdu rychle jádro. Já jsem tě přestoupal, vole. Ale asi to nebude dlouho trvat. Vedle silných stoupáků jsou i výživné klesáky v nárazu až 9,1 metru za sekundu. Vytáčím základnu v 3900 metrech a zjišťuji, že moje myšlenka na startu, na tu hodinku povření se podél hrany bude péřovka zbytečná, nebyla úplně přesná. Nicméně oblekání bundy za letu už mám vyzkoušené z Kesenu, takže navozuji teplnou pohodu. Taky jsem si předsevzal v Keni za letu pít, což dodržuji. Ale urinální kondomy, které jsem si koupil, jsem zapomněl domů. Tak zkouším novou metodu čůrání. Prostě si stoupnout sedačce a pustit to dolů pod sebe. Kokon se dá vzadu přidržet nohou. Při letu na sever hrana vystupuje dopředu, až je úplně ofukovaná. Říkám si, že tam tudy se určitě neprotlačím, tak zkouším letět na přední hranu. Ale tam se ukazuje opačný problém. Je tam žebro, které je zase kolmo na vítr, takže za ním je obří rotor. Musím ustoupit, zachránit se o přední hranu a vymyslet něco jiného. Zkouším letět podél ofukované hrany, ale podle předpokladu je to odsouzené k nezdaru. Nakonec vymyslím tento plán. U startu vytočit a ufukovanou hranu nadletět. Vychází to jen tak, před zlomem hrany kopu do šišek a být tam o 10 metrů níž, tak musím přistát. Ale kritické místo zdolám a letím dál. Jak se ti daří? Hele, dobře, to kritické místo jsem přeskočil a letím dál, no. Tady začíná to být takový nějaký plytký, tak nevím, možná už to otočím, ale ještě bych chtěl kousek letět. Dávej bacha, i když budeš tlačený, tak to zvládne. Nicméně o 15 km dál mě čeká podobná situace. Stoupáky už prakticky skončily, takže stejný postup použít nejde. Vydávám se proto k přední hraně, která se tu spoje s horní hranou. Doletám tam jen tak a žádná zrada v podobě nějakého protižebra mě tu nečeká. Trpělivě se vyzvedám nejprve v desetince zase až do úrovně horní hrany, pokud to už jde v pohodě až zpátky na start. Tady Kuba, mám to 9 kiláků. Stačí mi klouzák 60 jedný. Přistávám na pána na startu.